V Malých Hošticích je Silvestr spojen nejen s bujarými oslavami, ale i s běžeckou událostí. Přeju všem startujícím úspěšný start i úspěšné doběhnutí do cíle. Silvestrovský běh je už 10. ročníkem, který se pořádá a je to vlastně takové vyvrcholení po celém tom předvánočním a vánočním, nebo po těch předvánočních a vánočních aktivitách, které se tady u nás v Hošticích pořádají. Oblíbenost této akce dokazují zástupci ze všech věkových kategorií, kteří se pravidelně zdobí i různými kostýmy. Vše je každoročně zahájeno kategorií těch nejmenších, kteří přestože nedávno teprve nazuli botičky, vrhají se do běhu s velkým nadšením. Ti mladí a ti malí ti budou určitě závodit aktivně, protože chcou vyhrát. No a ty společenské organizace, které se tradičně zúčastňují, tak ty budou to pojímat, nebo pojímají to už tradičně vždycky ve formě takové recese, a by bylo u toho trošku pobavení, trochu dobré nálady a trochu smíchu. V letošním ročníku nechyběla navíc návštěva z Ruska, ale i další tematické skupiny ozdobené transparenty. Tato událost není jen o běžcích, ale i o fanoušcích, kteří zde mají silnou základnu. Super, v 10. rok, je to super. Tatínka jsme přišli povzbudit. No je to dobré, jenom počasí mohlo trochu slunko svítit. Je to tradice, každý rok tu chodíme, ale to obzvlášť je to prima. Čekáme na Markušky. Všichni jsme si rádi svářáček, no. Fajné to je. Sešlo se tady skutečně hodně lidí a myslím si, že to bylo také 400 lidí, kteří přišli, aby se pobavili, potěšili a aby taky ukončili ten, můžu říct, že i pro nás, pro naši městskou část, úspěšný loňský rok. Na závěr jsou pravidelně rozdány různé ceny, od pamlsků pro děti až po něco ostřejšího pro dospělé. No a já bych z tohoto místa rád i všem poděkoval za pomoc, za práci, kterou dělají, společenským organizacím bych rád poděkoval a popřál všem lidem nejen v Hošticích, ale na celém Hlučínsku, všem lidem dobré vůle, dobré zdraví, pevné zdraví, aby byli v práci úspěšní, aby u nich byl vždy úsměv na tváři, aby procházel ten rok, který bude složitější, náročnější, aby procházel bez takových starostí nebo se starostmi jenom nezbytně nutnými. V Malých Hošticích se tak se starým rokem loučí opravdu aktivně. Z Malých Hoštic Markéta Jeníková. Let's go, Peter.